vyrábět, že? A tady vlastně ten tekl vezme něco zvedal. Tohle jsou jenom asi magnetky, který ten tekl tady vlastně tak... Ale to spíš jako větší problém pro zem, protože to je kohla a je kohla rád. Já zase aspoň na ty věci to dobrý, no. Prostě by se tam prostě zaobalit, tam se to vadí nějakým způsobem. No to vlastně, když jsme chtěli jako dobře vysáčky, potom to vlastně má nějaký smysl, jako není dáno, ale postání, no, tak rád to učíká nějaké věci. Jako to, když se dají o těch věcí,